Dámy a pánové, Viktoriáni, my vás vítáme při sledování prvního dílu našeho viktoriánského magazínu, který pro vás budeme natáčet před každým domácím zápasem v Lize mistrů. Ahoj Viktoriáni, hned na úvod se samozřejmě vrátíme k zápasu na Camp Nou. Hráli jsme s Barcelonou a povídat si také budeme o italském fotbale a o souboji s Inter Milan, který nás tady v Dusan Areně čeká už v úterý. Pozvali jsme si tři speciální hosty, věřím, že se máte na co těšit, tak začínáme. Viktoriáni, naším prvním hostem tak je asistent trenéra FC Viktorie Plzeň, ale také bývalý útočník plzeňské Viktorky Marek Bakoš. Ahoj. Zdar kluci, ahoj. Čau. Díky, že jsi dorazil. Děkujeme pěkně. Není to náhoda, že jsi tady. Jedna, která Marek Bakoš je historicky první střelec plzeňského gólu v Lize mistrů. Takže ještě jednou díky. Takže to bylo strašně dávno, ale pamatám si na to. A zároveň je to tady hráč, který si užil dvojzápas proti AC Milan. Už je to, Marku, 11 let. Vzpomeneš si na to někdy, na ten dvojzápas AC? Občas vyběhnou na mě nějaké videa, samozřejmě ty nádherné, kde jsme dávali góly, těšili jsme se na stadionu našeho rivala. To bylo velmi dávno, ale občas mi to vyskočí. Vzal bych to možná opačně, protože skončíme asi u toho San Sira, takže začneme tím domácím zápasem, ve kterém jsme vlastně remizovali 2-2 díky tomu závěrečnímu tlaku a postoupili jsme ze třetího místa. Co tenhle v úvozovkách domácí zápas, jaký ty na něj máš vzpomínky? Tak ty vzpomínky jsou také super, to končilo. Na druhou stranu ľudia už niektorí odchádzali z toho štadiona. Nevěřili. Oni neverili, ale potom boli smutní z toho asi ďalšie 2 roky. Ale určite ten záver bol fantastický, kedy to bolo vyvrcholenie celej tej Ligy majstrov a vlastne dokázali sme tú dvojgólovú stratu zvrátiť a tam sa aj mne podarila nejaká úspešná vec, takže nakoniec Miško Ďuriš to rozhodol, pamätám, ako sme ho naháňali a bolo to, ako hovorím, bolo to vyvrcholenie tej Ligy majstrov, toho prvého zážitku, kedy to nikto nečakal a kedy sa nám to všetkým podarilo a všetci sme si to užili. Pro mladší ročníky jenom připomínám, že ten zápas skončil 2-2 a hrálo se to v Praze. Bohužel teda jsme je nemohli přivítat tady na našem krásném stadionu. Ten se předělával, aby byl takhle krásný. Prohrávali jsme 2-0 a vlastně v 89. bizi a v 90. asi snad třetí, čtvrtý druko. Kluci, my si to hezky pamatáte. Tam byla jedna skvělá přihrávka samozřejmě před tou bránou. To musíme jako říct. Jo, bylo to fantastický záver. Lidé si to užili, my jsme si to užili. Postupili jsme do jarné fázy a malo to jediný škralu, že to nebolo tady, ale už nám to tu stavali, už nám to tu ladili a potom to malo hezké pokračování. Jenom ten, jako možná okrajově k té první Lize mistrů, nevidíš tam takovou malou podobnost mezi tím týmem, kdy vy jste šli přes ty předkola a byla ta Liga mistrů s nádhernýma týmama a tím týmem, co je teďko? Je to podobné, tie výsledky boli podobné, úspešné, tie prejavy boli podobné, čiže akurát tam myslím chýbala jedna výhra, kedy vtedy sa nám to podarilo so šiestimi výhrami, teraz to bolo 5 plus remíza, takže je to podobné, superov máme momentálne malinko ťažších, ale kluci si to asi viac zaslúžili, takže je to Liga majstrov, je to podobné, sú to zážitky a ja verím, že si to tie mladšie ročničky, ktoré zažijú. Teď nás tady čeká zápas na San Siro opäť. Tenkrát v týmu hrál Zlatan Ibrahimovič. Kleren Zédorf. Áno. Thiago Silva. A teď vlastne Marek říkal, že nás teď čekají trošku silnější soupeři. Byť teda slyšíme takovýhle jména. Tak pamatuješ si, kdo ti třeba v tom zápase dával tobě ako útočníkovi nejvíc zabrat? Tak bolo to Alessandro Nesta, vtedy jeden z najlepších stoperov na svete a ja si pamätám, keď sme tam išli, bol to náš prvý veľký zápas na veľkom štadióne, trošku sme sa museli rozkúkať a asi v 10. minúte sme mali gólovú šancu, konkrétne ja som ju spálil a mrzelo ma to celý zápas potom, ale výsledok nebol dobrý, prehrali sme, na druhú stranu získavali sme pomaly skúsenosti, ktoré sme potom v tých ďalších zápasoch zúročovali a ako hovorím, bol to prvý veľký zápas na veľkom štadióne s veľkým gigantom. A 66 859 divákov presne. Jo. Ty si to počítal. Jo.
Takže bolo to nad tých 60 tisíc a ako hovorím, bol to zážitok pre nás. Ale čo už teraz ako trenér hovorím, tak boli to tie skúsenosti, ktoré sme tam získavali a ktoré za ten dobrý prejav, ktorý tam malinko sme sa aj báli, keď sme tam išli. Ale... Ten zápas sice ale... skončil 2-0, ale jinak to byl jako vyrovnaný zápas. Ono to snad bylo na střeli 14-12, my jsme měli jako, jak bys řekl, ty vela šancí. Byl to hezký zápas, vlastně ta Ibrovo penalta to nastartovala, takže jako ten, to AC už si to potom hlídalo, ale jinak to bylo z pohledu fanouška Viktorky Plzeň, kde jsme byli poprvé v Lize mistrů, něco nádherného. A zároveň i z pohledu novinářů, já se pamatuju všechny ty titulky, kde všude bylo, že Plzeň předvedla vlastně jako krásný fotbalový výkon, že všechno to bylo jako super. To znamená, že vy jste si tam ostudu rozhodně neudělali. Já si pamatám jako na fanouškou, protože tam to byl, jako hovorím, prvý taky větší výjazd mezi těchto gigantů a byl tam za tou bránou, to bylo úplně dali chudáků za tu sieť, takže bylo to tak pro nich malinko nepříjemné, ale bylo jich tam veľa, myslím si, že tři a viac tisíc, takže bylo to perfektné a my jsme jich jako vnímali tam, že jsou tam a spolu jsme si to tam užívali. No. Tak za jak dlouhou dobu to z hráče opadne, že je na takovýmhle gigantickém stadionu? Tak vníma to, hráč to vníma, vníma to na tom tréninku, pozerá tie prázdne ochozy, ten tréning, navnímava to a podobne, potom je, sa to úplne zaplní, je to celé, je tam veľký šrumec, je tam všetko okolo, profesionalita, všetko úplne fičí na každú sekundu, až je to pre nás nepríjemné, ale potom, keď už vám rozhodca zapíska a máte vyčlenené hřiště, tak úplne viac menej snažíte sa vypnúť a chvíľočku si zvykáte na tú rýchlosť, kedy to tam lieta trochu, ale postupne po tých, ja neviem, jeden, dvoch, troch zápasoch už si myslíte, že to môžete... Vnímali jste třeba, co se konkrétně AC Milan týká, co je proti vám za soupeře konkrétně ty jména, že tam máte fakt jako kluky? To byli, alebo byli to AC Milan gigant obrovský, samozřejmě ty lidi, kteří přišli na ten stadion, tak to potvrdili, že prostě bylo tam veľa lidí, přišli tam na tu Ligu majstrov, aj asi mali naši na nás, ale veľa lidí na toho domáceho superfavorita a samozřejmě ty hráči jako Nesta, Seedorf, Zlatan Ibrahimovič, Casano, myslím, v tom období tam bol, tak to bol pojem v tom čase na tom fotbalovom trhu. Teď ty z pozice asistenta trenéra, tak několikrát už zaznělo, že je to pro hráče velká zkušenost. Ale co konkrétně si z takového zápasu ten hráč může vzít? Konkrétně to, že keď uvažuje nad tím, že tu je dobrý, najlepší mezi tými najlepšími a potom přijde do té reality na to ihrisko konkrétně, do té hry, tak zrovna zjistí, že ještě mu chýba zase malinko, aby se posunul ďalej. Čiže ta rychlost, čiže to uspokojenie, které může nastat po nějakých víťazstvách, po 10 víťazstvách, 15, zrazu zjistí, že aha, někdo ještě může být lepší, někdo je lepší, může se to rychlejšie robiť, může se rychlejšie prihrávať, preberať balón. Takže určitě toto a potom, keď vám 3, 4, 5 krát zoberu loptu v té rychlosti, tak zrazu zjistíte, že je to, musíš si to lepšie zakryť a potom, keď sa vrátim do tých bežných zápasov, do tých bežných ligových zápasov, ktoré sú pre nás samozrejme tiež sviatok, ale toto je malinko vyššie, tak máš malinko viac času a potom môžeš viac rozmýšľať, čiže toto by som povedal, tá kvalita, tá rýchlosť toho myslenia a rychlosť tej práce, zrazu zistíš, že môžeš sa ďalej posunúť. Jak už tam to vysvetľuje ako trenér, veď? Ja som normálne, teď som si chtěl začít dělat poznámky, protože to bylo úžasný a abych to teda nějak se sumíroval, to znamená, že je tam pocit toho, že opravdu se můžu něco někde naučit, ale zároveň je to i motivace pro ně. Jo, každý to môže zobrať v tom svojom, niekto to, samozrejme ten chytrý hráč si zobere to dobré, zobere, že sa môže zrýchliť, niekto môže zahodiť rukou, a čiže aj my hráči sme rôzni, čiže niekto si zobere viac, niekto si zobere menej, ale myslím si, že každému tomu hráčovi dá ten kľud potom na tom, je tú skúsenosť, ako sa to hovorí, chýbajú nám skúsenosti, ale čiže tieto veľké zápasy ti ich dajú ten kľud, že proste sa v úvodzovkách nepokadíš z tej atmosféry, ktorá ako na teba vplýva. No. Marku, budeme držet pěsti všechny, ať to tady klapne a díky moc, že si dorazil. Perfekt, kuci, ďakujem pekne a verím to, že po zápase sa budeme tešiť. Výborně. Hostem našeho italského speciálu před zápasem s Interem Milan byl tedy Marek Bakoš.
Ahoj, čau, čau. Viktor Jáně, naším dalším hostem je útočník Tomáš Chorý, Choraz, čus, díky, ahoj. Že jsi dorazil. Čau, Tome. Čau. Naším téma, o kterém si teď s tebou budeme povídat, je taky italský fotbal samozřejmě, no a jak jinak s tebou než s AS Řím, už je to pár let, kdy jsme si užili ty nádherné chvilky. Vzpomeneš si na to někdy? Vzpomenu si na to, mám doma vyvěšený obraz, takže si na to vzpomínám často. Jaký obraz přesně? Vlastně jak ta akce vznikla, je to tam celý jakoby tak vykreslený až do té vstřelené branky, takže a je tam ta moje velká hlava přes celý obraz, jak trefím tu malou bránu, což se často nestává. Ty jsi řekl hned po zápase v rozhovoru, že to je tvůj nejdůležitější gol kariéry. I po těch letech je to furt pravda? Asi ano, asi je to pořád pravda. Vzpomeneš si na tu atmosféru, jak to prostě žilo po tom golu, ty první pocity? Vnímal jsem to, protože jsem byl absolutně úplně vedle, takže jsem běžel, Hrošo mě chtěl chytnout, a tak jsem se nechal vytrhnout a běžel jsem prostě dál. A pak jsem měl jenom hlavu v dlaních a nemohl jsem tomu ani věřit. A až kluci ke mně přiběhli a začali jsme se všichni radovat, tak to ke mně až ty emoce trošku začaly vřít. A až teprve potom jsem cítil, jako, že vlastně je to pravda. Možná můžeme jenom připomenout, že byl to teda gól, který byl na 2-1 proti AS Řím a byl to ten zásadní gól v Lize mistrů, protože díky tady té výhře a třem bodům, tak my jsme potom postoupili dál ze třetího místa do Evropské ligy. Což teda znamená, že byl to hlavně zápas doma. Jak se do toho zápasu, ale vám jako viktoriánům šlo po tom debaklu, který jsme vlastně obdrželi u nich na stadionu, protože tam jsme dostali 0-5 z našeho pohledu, že jo? No tak ale musíme říct, že každý zápas je prostě jiný, když hrajete na AS Řím, kde přijde plný dům a pak hrajete doma, kde vlastně máte výhodu toho domácího prostředí, tak je to jiný. Tady, a kam nepřijde Džeko? Tam přijde Džeko, to je pravda, ten to umí na nás, jak by řekl Hejdis, takže... Ale jak říkám, prostě doma je to úplně odlišný zápas, doma si myslím, že jsme úplně silnější, tady si můžeme opřít jak o diváky, tak sami o sebe, vím, že kluci věříme v sebe navzájem a opravdu ten tým si myslím, že je velmi silný. Ty máš i teď za sebou zápas proti Barceloně, ten stadion je obrovský, je to druhý ryze fotbalový největší stadion na světě. Dusan Arena je 9x menší. Vyhovuje vám právě jako tady to prostředí, řeknu třeba ty jako rodinné atmosféry oproti tomuhle? Tak, jak říkáš, řekl jste hezky, jako rodinné atmosféry, jako je samozřejmě krásný, že jsme si zahrali na takovým staďáku, ale zase musíme být při zemi, vlastně máme, já si myslím, že máme tak prostě nejlepší stadion v lize, co se týče snad i návštěvnosti, takže prostě ty lidi tady chodí a cítíme jejich podporu a snažíme se jim to vracet na hřišti, což si myslím, že se nám daří a samozřejmě, že jsme za to šťastní, že máme takový stadion, což si spousta klubů prostě říct nemůže. Z pohledu fanouška, když hrajete proti těm gigantům, ať už je to Barca, nebo teď to bude Inter, ve kterých v těch týmech hrajou fakt jako ty světoví hráči, tak my jako úplně koukáme, hele, ty vogo, on je tady. A co vy jako na hřišti třeba při rozsvičce, jako řekneš si, tyjo, ten Lukaku, ten je fakt velký? No, to máš asi ne. To já ne, ale... Já myslím, že je větší, ukážete. Ne, to rozhodně ne, to je Lukaku, to je úplně někde jinde, ale... Samozřejmě musím říct, že při rozdíce to vůbec nevnímám, fakt se soustředím já sám na sebe, já si myslím, že mluvím i za kluky. Pak to, myslím si, že to na nás přijde, až stojíme v tom tunelu, ty hráče vidíme, ale pak jak se přijde na hřiště, tak to z nás spadne a jsme zase jako jeden tým prostě celá Viktoria. Co převládá před zápasem? Nervozita nebo natěšenost? Za mě určitě natěšenost. Já miluji tady ty velké zápasy, vyžívám se v tom, mám to strašně rád a není nic lepšího, než prostě hrát proti takovým top klubům jako Inter, Milan, Barcelona, Bayern Mnichov. A když dáš gol takovému týmu, musíš dát něco do kasy? To je taková oblíbená otázka. Jelikož jsem kasař já, tak jako určitě bych si to neúčtoval. Jo. Ale ne, tohle vypsané určitě nemáme, ale za ten gol bych byl samozřejmě rád. Jasný.
Výborně, Choras, my hrozně moc děkujeme, že jsi dorazil, budeme držet palce ať už tobě a všem ostatním klukům. Těšíme se na zápas Inter Milan, který se hraje tady už v úterý. Jsme rádi, že jsi se rozstřílel proti Olomouci, tak budeme doufat a pevně věřit, že to vydrží i na zápase proti Interu Milan, který Viktoriáni bude začínat v 18 hodin a 45 minut. Dámy a pánové, naším posledním hostem je ostrostřelec z Camp Nou Honza Sikora. Kluci, čau. Ahoj. Čau, čau. Velká gratulace. Moc děkuju. Taky. Díky už. Jaký to byl zápas tam? Než se dostaneme k tvýmu fíku, tak celkově ta atmosféra Nou Camp, jaký to bylo z pohledu hráče přímo na hřišti? Hele, atmosféra dobrá, ale asi jiný stadiony nebo jiný týmy mají třeba ty fanoušky taky víc, že fandí a tak. Tady je to víceméně takový divadlo, ale tím, že bylo 77 tisíc a tím, že jsme pár gólů dostali, tak lidi docela řvali, takže jako užili jsme si to, ale ten výsledek úplně nebyl takový, jaký jsme chtěli. No. Když jsi poprvé vyběhnul na stadion tím tunelem po těch 6 schodech nahoru a ty jsi to najednou viděl, ty světla a všechno, jaký to bylo? Bomba. Já jsem to viděl vlastně, když jsem se tam byl jenom podívat na té prohlídce. Ale ta jako kulisa okolo toho, ty lidi, to, že to byla Liga mistrů, prostě to celé okolo se jako asi nedá popsat a budu na to vzpomínat jako asi do smrti. Ty se tím netajíš, všude se to taky psalo, ty jsi velký fanoušek Barcelony. Jak dlouho? Hele, tak asi od té doby, co jsem začal hrát fotbal, od nějakých 4-5 a tenkrát nám mamka s tátou kupovali hat-triky a takovéhle věci a tam byly ty plakáty. A vždycky jsem se těšil nebo jsem čekoval, kdy jako vyjde nějaký hráč Barcelony nebo oni vycházeli i celý týmy. Takže jsem si to pak doma lepil a s bráchou jsme měli takový koníček, takže jsme tím měli polepený celý pokoj, takže to bylo super. Kdo tam tenkrát hrával? Tam byly takový hráči jako je Ronaldinho, Deco a tyhle ty, no, takže jsme tam měli všechny. No a tenkrát, když jsi takhle jako sbíral ty kartičky a ty plakáty, napadlo ti někdy, že budeš hrát na legendárním Camp Nou stadionu? Hele, vůbec. Jako asi kdyby se mě zeptali před rokem, tak jako bych řekl, že už to asi nevidím, že už ten čas letí trošku. Takže ne, ale teď se jenom potvrdilo, že nikdy asi není pozdě a furt by člověk měl mít nějaký ty sny a na tomhle příkladu je vidět, že se pak plní. Když už se blížil samotný ten zápas, třeba když zněla hymna Ligy mistrů, byla nervozita nebo natěšenost, co převládalo za pocity, když už si věděl, že vlastně ten tvůj sen plus se opravdu jako plní, že se to opravdu děje? Hele, nervozita vůbec ne. Už jako ji asi ani nemám v zápasech. Byla to taková spíš úleva, že tam jsem na tom hřišti, natěšenost, že jdu hrát takovýhle zápas a prostě jsem si v hlavě říkal, že si to chci hlavně jako užít, odmakat, ale užít si to, protože takovýhle zápas už se nemusí asi opakovat. Tenhle díl je speciálně natáčený pro italský fotbal kvůli zápasu, který nás čeká proti Interu Milan. Ale ještě pořád zůstaneme ve Španělsku, protože ty mimo jiné tak držíš rekord nejrychleji vstřeleného gólu v evropských pohárech, v evropské lize. Máš kérku? Mám kérku tady, na lejtku. Na lejtku, tak tu ukazovat nebudem. Holky, sorry. Bohužel. to nás mrzí, ale tohle předpokládám bude asi tvůj životní gól. Tak nepřemýšlel jsem nad tím, že by si ho tak někam zvětšnil? Jo, asi jo, hned se mi na to po zápase ptali lidi. Teď na to není čas, ale přes zimu tam nějaká pauza je kvůli mistrovství světa, takže něco vymyslím asi a nějaký pěkný tetování tam. Něco dodám. Ve stylu znak Barcelony a u toho takový to... Co ten tvůj gól, vybavuješ si ty pocity jako potom, když to tam jako padlo, řekl jsi, co? Hele, já jsem si to zkoušel jako pak přehrávat v hlavě a měl jsem jako netmu, ale bylo to takový, že ta euforie, jak se ti to navalí do hlavy, tak jsem vlastně ani nevěděl, co mám dělat v tu chvíli, kdy jsem ten gól dal. Za první jsem tomu jako nevěřil, za druhý jsem byl hrozně unavený, protože jsme tam běhali bez balónu furt. A za třetí jsem si to snažil užít, takže to byla taková směsice prostě všech pocitů a vlastně to na mě tak nějak dolehlo, až když ten zápas skončil, až když jsme jeli na hotel a
přehrával jsem si to, že se mi to jako povedlo, tak to bylo super. Ne? Ty jsi měl v tu chvíli něco společného se všema fanouškama Barcelony na stadionu, já jsem tam seděl a tu tmu měli na 2 vteřiny i oni. Protože jakmile ten gol padl, tak normálně stadion stichl. Jo, stadion stichl a já jsem slyšel ze zhora, z toho úplného rohu stadionu, tak jsem slyšel pár jako našich fanoušků, kteří tam byli, takže to bylo jako kouzelný okamžik. No asi Siky musel slyšet tebe, protože jsi řval gol, ne? Určitě. No tak, co, ne, viděl jsem ho a strašně jako bavilo, že to byl gol hlavou. Což patříš mezi jedny z nejmenších hráčů na hřišti a nakonec se prosadíš hlavou, to je prostě skvělý. Tak tam ten balon přišel přímo na hlavu, tak to nešlo asi jako ani ničím jiným hrát, to byl od Gemma skvělej míč, takže mě stačilo jenom tak nějak nastavit tu hlavu a tím, jak ta situace celá byla rychlá a já jsem ten balon vlastně do poslední chvíle nevěděl, protože přede mnou byl Kessie a za ním to pak vylítlo, tak jsem neměl čas nad tím přemýšlet, což bylo možná dobře a pak jsem jenom nastavil hlavu a padlo to tam. No. Máme tady pro tebe hádanku. A takhle ukážu na kameru. Víš, co je tohle za míč a proč ho tady máme? Kaš. Zkusím najít ten obtisk té mý hlavy. Jestli tam není někde. Tak podle mě jsem s ním dal gola, no? S takovýmhle balonem. Ne s takovýmhle, ale s tímhle. Tohle je přesně míč, který zaplachtil do brány. Takže budeš mít 3D krku, někam si to nějak implantuj. Ne, tak ten už si beru domů, tak ten už si tady nechám rovnou ven, co sorry. Si tady nechám. Já se přiznám, vůbec netuším, jak se nám ho jako podařilo propašovat ho z Barcelony až sem, ale je tady, ale dobrý prostě. Ale je to fakt von, takže to je takový jako dárek tak od nás pro tebe. Jenom bychom si možná přáli, kdyby s tímhle samým balónem se potom hrál i ten zápas proti Interu, protože už víš, jak do něj. No právě, tak, už jsme taky kámoši, už tak dobrý. Já mu ještě doma něco řeknu a pak ho sem přinesu. Prostě ty a italský fotbal jsou nějaké zkušenosti, hrál jsi někdy proti italskému týmu? Hele, co si vzpomínám, tak asi ne, člověče. Takže teď to bude poprvé Inter Milan, další fotbalový světový gigant. Jaký to bude zápas? Je to tady doma v Dusan Areně? Na co se my fanoušci můžeme v podání našich borců a tebe čekat? Hele, to kdybych věděl, tak bych vám to pověděl. No. Dobrý, tak další otázka. Ne, tak tohle samý jsem si říkal jako před Barcelonou, protože nikdy proti úplně té top kvalitě jsem nehrál, tak jsem si jako říkal, jako co nás čeká na tom hřišti. To jsme viděli sami a teď jako Inter, další světový klub, hraje trošku odlišný fotbal než Barcelona. Odlišný hráče typologicky má, takže určitě to nebude nic lehkého, ale doufám, že tentokrát pro nás bude ostatně jako v posledních asi 40 zápasech domácí prostředí výhodou, takže doufám, že to tady zvládnem. My se všichni hrozně těšíme a doufám, že společně tady aspoň ten Inter připečem. Honzi, díky moc, že jsi přišel. Viktoriáni je před námi první z domácích zápasů v rámci skupiny Ligy mistrů. Tady na tom našem krásném stadionu přivítáme Inter Milan. Hrajeme v 18.45. Doražte všichni včas a to nejzásadnější, všichni v červeným. Čau.